V prostorách Krajského úřadu Středočeského kraje bylo podepsáno memorandum o spolupráci mezi Středočeským krajem a Ministerstvem kultury za účelem zpřístupnění chaty Bohumila Hrabala v Kersku veřejnosti. Svými podpisy dokument stvrdili ministr kultury Lubomír Zaorálek a hejtmanka Středočeského kraje Petra Pecková s radním Václavem Švendou. Předmětem podpisu memoranda byla vlastně oboustranná snaha na tom získat areál, pozemek a chatu, kde pobýval Bohumil Hrabal. Tedy areál a chatu v Kersku. Spolupráce se budou kromě Středočeského kraje a Ministerstva kultury účastnit i dvě příspěvkové organizace, které zaštítí budoucí provoz. Úkol samotného kraje je však nejdůležitější. Aby ten objekt a ten pozemek koupil do svého vlastnictví a pak, aby provedl nějakou rekonstrukci, a pak bude vytvořena nějaká expozice, která by ale neměla být expozicí ve smyslu úplně výstavního slova. Měla by to být spíš taková, bych řekla, expozice zachycující jako obraz a ducha té doby a to místo, kde Bohumil Hrabal tvořil. Ministerstvo kultury kraj nabídne konkrétní možnosti pomoci. Jednak expertní přes památník národního písemnictví, který je připraven participovat na obsahu expozice nebo tom způsobu, kterým se ta vila pojedná. A druhá je, máme dotace. Ty dotace jsou třeba na takovou věc, jako je tvorba, vytváření tady podobných expozic, kde my můžeme pomoci finančně, a nebo třeba zabezpečení toho areálu. O koupi Hrabalovy chaty bude rozhodovat krajské zastupitelstvo na svém listopadovém jednání. Cena zatím stanovena není. Expozice připomínající Hrabalův život by mohla být zcela zpřístupněna v roce 2024. Nahlédnout do Hrabalovy chaty však možná bude veřejnost moci i dříve. Příštím roce bychom chtěli zpřístupnit ten objekt, ještě tedy nebude v té cílové podobě, ve které by měl být v roce 2024, kdyby tam měl být dostavěn objekt se zázemím, ale již příštím roce bychom si tam rádi připomínali 25. výročí úmrtí Bohumila Hrabala a také by bylo ideální, kdyby tam mohl proběhnout již vlastně pravidelná akce Hrabalovo Kersko. Bohumil Hrabal byl jedním z nejvýznamnějších českých spisovatelů. Patří taktéž mezi nejpřekládanější české autory 20. století. Dagmar Kopečková, Televize Praha.